Po českej železnici prešiel prvý autonómny vlak, ktorý riadi počítač a nepotrebuje tak strojvedúceho. Vlak je zatiaľ v prevádzke iba na skúšku. Prázdná kabina strojvedoucího a jedoucí vlak. Pohled, který by vás mohl pořádně vyděsit. V tomhle případě se ale nemusíte bát. Vlak totiž řídí vyspělá technologie. Řídícím mozkem celého vlaku jsou tyto počítače. Právě ty vyhodnocují, jak rychle má vlak jet a kdy a jak má zastavit. Jízdu v autonomně řízeném vlaku si vyzkoušel i pan Vanický. Strojvedoucího dělá už téměř 50 let. Pro mě je to, dalo by se říct, jako dneska složitější než jako normální, protože tam už jsem to měl rutinu, že? U toho, když to u tohohle, protože ještě nevím, co všechno mám dělat. Že? Vlak má několik senzorů a kamer, které snímají nejen jeho dráhu, ale i okolí vlaku. Systém potom sám vyhodnotí, kdy je potřeba přidat, zpomalit nebo dokonce zastavit. Vlak společně s technologií přejezdu identifikuje překážku, je schopen říct, že došlo k nenadále situaci, která znemožňuje pokračování v jízdě. Ve většině případů dneska už dokážeme identifikovat ty překážky. V případě, že je na trase překážka, která by mohla vést k nehodě, dokáže vlak sám zastavit. K tomu, aby se ale znovu rozjel, potřebuje pokyn dispečera. Mnozí strojvedoucí říkají, že jim budu brát, nebo že jim budeme brát práci. Já si myslím, že to takhle nestojí, že těch strojvedoucích je poměrně značný nedostatek a spíš určité subsystémy jim budou umožňovat vlastně zlehčovat tu práci. Autonomně řízený vlak dokáže jet až 70 km v hodině, což na regionálních tratích, pro které je vlak vyvinutý, bohatě stačí. Provoz takového vlaku ale ještě bude muset posvětit Evropská unie.